policie propíchala kola, vniká do vozidla, vozidlo bez plníků, špatně jede, další okno rozbitý, kde je ten pachatel a už se nás chovává, asi se bojí. No jo. Vidíme, že na zem klasicky za pomocí chmatů a chmatů policie České republiky zatýkají pachatele. No to ukazují, jak zatýkají velký zločince, víš? Zbytek toho týmu hlídá okolí, aby náhodou někdo z nějakého další strany nebo z jakéhokoliv úhlu nemohl zaútočit. Vidíme, že jsou velice pozorní. Další vidíme, že je postřelený. Dokud mluví, žije, je to v pořádku. Nic se neděje. Dobře mu tak. Vidíme, že se furt stále kontrolují policajti. A vypadá, že nám dokonce přijede sanitka pro zraněného. Samozřejmě sanitka nepojede sám, policie pojede s ním určitě. Ano, už nám jede sanitka. Sanitka! Policie stále hlídá místo činu. Takže na místě už máme dokonce i zdravotní záchrannou službu, taktéž Jihomoravského kraje. Tamhle na zemi, podívej se, má útočníka, vidíš, jak se tam válí, jak ho drží, aby neuteklo? Záchranáři provedou neodkladnou péči, první pomoci, takže zajistí životní funkce po případě a jiné. Mám strach, tak radši dál, to se mě odstívá, takže... Neopírat se o to tak. Ale poprosím, aby tu sirenu někdo vypnout, ty sanice. Děkuji. Ježíšku, chcete se tady dívat? Já jdu s Marketkou čtvrtkovníku, jo? Budeme vzadu. Jo? Já jsem tady. Jo, jsi tady. Teď slyšíme dokonce i komunikaci, jak to probíhá. To je málo. Jak řve. Ale no, aby se to nepřevrátilo. Tak vidím, že policie nám odjíždí a se zraněným asi policie pojede též v stanici, že jo? Aby nebyla posádka ohrožena. Říkám to správně? Děkuji. Vidíme, že asi to pana Lupičov volalo. Křičí. Stále křičí. Tak si podíval blíž, ne? Co mu asi bude? Asi o to fakt bude. Mám ještě otevřený.